Dámy a pánové, krásné, dobré, parné odpoledne. Vítejte v Muzeu Vysočiny Jihlava na další, ne dneska astronomické, dneska astronautické přednášce, kterou vlastně ukončíme tady tuhletu sezónu. Na prázdniny si dáme pauzu a znovu se tu sejdeme až po prázdninách. Takže jsem moc rád, že i přes to krásné počasí vás přišlo tolik, kolik vás přišlo. Já jsem moc rád, že mezi námi dnes mohu přivítat opět velice milého a vzácného hosta, kterým je inženýr Tomáš Přibyl, publicista a přední český odborník v oblasti kosmonautiky. Tomáš, ty opět v hlavě. Letošní rok je pro kosmonautiku velice významný, my se mu ještě také budeme věnovat nejen dneska, ale v tom druhém pololetí. A to proto, že vlastně v červenci to bude za měsíc a něco, to bude právě 50 let, kdy lidé poprvé vstoupili na měsíc. A Tomáš nám dneska poví příběh kosmické lodi, která tam dopravila. Takže ještě jednou příběh lunárního modulu. Nechceš pokračovat, když jsem hezky začal. Tak, já to dopovím. Takže Tomáš, víte ještě jedno, máš raději. Krásný dobrý den všem, jak už bylo řečeno, končí tato sezóna, mně se zdá, že dokonce až topná sezóna. Krásný dobrý den všem, pojďme se podívat na příběh lunárního modulu. Já zpravidla neděkuju po publiku nebo všem ostatním, kdo přijdou nebo se podílí na organizaci, protože vždycky, když poděkuju, tak se mně stane ta úžasná věc, že na někoho vždycky zapomenu a pak mlátím hlavou do zdi, na koho jsem zapomněl, kdo si to poděkování taky zasloužil. Ale dneska vám poděkuju, že jste přišli, že vás neodradilo to téma. Že téma třeba kosmická stanice, nebo let Vladimíra Remka, český kosmický výzkum, let na měsíc, je to takový dost konkrétní a zajímavý už od pohledu. Lunární modul. S jedním z vás jsem zrovna se potkal na báru a říkal, no tak to bude stručný, že? Oni přistáli, odstartovali a jdeme domů. Ten lunární modul je úžasný symbol celého programu Apollo, prosím vás. Na začátku se vůbec nevědělo, jestli ten lunární modul vůbec se bude dělat, protože se nevědělo, jak na ten měsíc letět. Ano, je tady úkol, letíme na měsíc, ale jak? Čím? Potom se s ním bojovalo. Měnil se. Jak za chvíli uvidíte, nějaká podoba byla na začátku, nějaká podoba byla na konci. U rakety je to jednoduché, vždycky je to něco vysokého a dole to má motory, že je zpravidla. Testování. Jak chcete otestovat něco, co nemá létat na Zemi? Jak to chcete na Zemi otestovat? No a potom provoz. Různé problémy a výzvy, se kterými se setkal za leto. No ale pojďme se teď přenést, s dovolením jsem si ukradl kousek z filmu První člověk, do toho července roku 69. Kdy Neil Armstrong a Lee Aldrin otevírají dvířka lunárního modulu. A před nimi se otevírá měsíc, řekl bych až panenský měsíc, kde nikdy žádný člověk nebyl. Kde vlastně, když se to trošku přežene, nic nebylo. Pustota, prázdnota. Otevírají dvířka. No a co udělají jako první věc? Jako první lidskou stopu na měsíci? Většinou si lidé myslí, že udělají tu slavnou, skutečnou, reálnou stopu. Ten malý krok pro člověka, ale lidskou pro lidstvo, ne. První věc, co astronauti na měsíci udělali, potažmo, co lidé na měsíci udělali, vyhodili pytel s odpadkama. Naprosto vážně. Tohle to letělo ze žebříku před Armstrongem. Až potom Armstrong šel ven a šlápl do toho odvěkého měsíčního prachu. Proč? I tohle je vlastně součást lunárního modulu. Víte, lunární modul byla neskutečná technika. Já to tady dneska několikrát zdůrazním. Od začátku vývoje bojovali s jeho nadváhou. Neuvěřitelným způsobem ten modul odlehčovali, kde se dalo. Z palubní lékárničky, z oplazu odmotávali části. Pozdější výpravy, Apollo 15, 16, 17, si stěžovali na nedostatek jídla. Ani toho jídla neměli dost. Na gram, všechno bylo napočítané. To znamená, oni odhazovali, co se dalo, co už nepotřebovali. Jednak ta kabince lunárního modulu bylo těsno,
No a třeba takový návod na přistání na Měsíci už nepotřebovali, že? Spoustu dalších přístrojů třeba, které posloužily pro přistání, tak se jich taky zbavovali. Obaly od jídla, všechno možné, všechny tyhle ty věci. No a teď si předesme do toho července 69. Představte si, kdyby začali tím, že ven vyhážou ty krabičky od sardinek a pak by začali do toho v tom chodit, běhat a dělat ty malé kroky pro člověka, zapíchli tam americkou vlajku a bylo to na všech fotografiích a na televizních přenosech. Proto sebou vzali tady tenhle ten odhazovací pytel, do kterého ty odpadky dali a odhodili to unblock, aby to vypadalo trošku důstojně a ne, že tam je smetiště, ale na závěr pobytu na Měsíci každá posádka napojila svůj skafandr na systém zajištění životních podmínek lunárního modulu. Připojili se na tenhle ten systém. Znovu astronauti otevřeli dveře a teď ven šlo všechno zbytné. Včetně těch obrovských beden, co měli na zádech, prosím. Ty kysny, co měli na zádech, ty systémy zajištění životních podmínek, kterých si tady chodili po Měsíci, vážili 60 kg skoro. Takže oni se jich zbavili. Kamery. Vrátila se z Měsíce jedna jediná, protože měla poruchu a bylo potřeba jí prozkoumat. Boty, které se na ten skafandr nazouvaly. Ten skafandr, já bych to přidávala takovým dětským dupačkám. Prostě ten skafandr musel být co nejtěsnější a na něho se nasazovaly boty, které chodily po Měsíci. Boty letěly ven. No a k těm kamerám taky se stalo občas, že z nich zapomněli vyndat film. Apollo 12. Vyhodil z kameru? Vyhodil. Hodil si ji daleko? To ví, že jo. A vyndal si film? Takže ze druhé vycházky astronautu Konrada a Beana neexistují barevné fotografie. Abyste věděli, že si nevymýšlím, tohle je záběr z výpravy Apollo 17 po odhození všech těch možných odpadků z lunárního modulu. Tady vidíte dole i tu kysnu, co měli na těch zádech. I tu jednotku zajištění životních podmínek. Opravdu ten modul před startem odlehčovali, co to dalo. Když se v tom modulu proletěl první člověk, astronaut James McDivitt jako velitel, tak ho pak vzali do továrny firmy Grané, která ten modul vyráběla, a on nevěděl, co jim říct s ním. Astronauti obvykle měli problém s těmi veřejnými projevy. Protože, jak říkali sami, tuším, že to byl Michael Collins, jediné mikrofony, na které jsem byl zvyklý, byly mikrofony v přilbách letadel. Ale abych mluvil před kongresem nebo někde, byl davový řečník, to po mně nikdo nemohl chtít. Takže legendární, teď odbočím, je ten projev Gase Grissoma, který přišel do továrny firmy Conver v Kalifornii, v San Diego, a veškerý jeho projev se omezil na konstatování, tam byly tisíce těch dělníků zhromážděných a čekali, co řekne, co vypustí z ústa, a on řekl, pracujte dobře, a odešel. A oni propukli v ohromný jás, dali se to do mota, jo? James McDivitt stál přes stejným úkolem. Jak říct, jak něco, jak zhodnotit lunární modul, tak říká, děkuji za legrační kosmickou loď. Létá rozhodně lépe, než vypadá. A je to tak, lunární modul si nemohli vynachválit, protože tohle byla první a možná do dnešní chvíle jediná skutečná kosmická loď určená k letu pouze ve vesmíru. Nemohla přistávat na Zemi, nemohla startovat ze Země, nemohla létat nikde jinde. Díky tomu byla optimalizovaná a díky tomu byla velmi, velmi dobrá. V květnu roku 61 vyhlásil prezident Kennedy program letu lidí na Měsíc. Což se jednodušeji řekne, než udělá, že? Jak si asi dovedeme představit. Ano, nápadu, jak se dostat na Měsíce, celá řada. Pochopitelně, literatura, film, kultura, umění, je jich plná, no ale takový výlet pana Broučka na Měsíc nebo Kolumbiáda, jsou to hezké věci, ale co si budeme nalhávat, po hříchu nepoužitelné. Čili otázka číslo jedna, jak se vůbec na ten Měsíc dostat? Už v roce 1952 Werner von Braun vypracoval projekt nebo návrh lunárního modulu. Lunárního modulu, no modulu, tady bych asi nemluvil o modulu, ono to bylo lunární plavidlo. Dalo by se dokonce říct lunární jakýsi něco jako raketoplán. Ne ve smyslu raketového letadla, ale ve smyslu znovu použitelnosti sem a tam. Tenhle ten stroj, vysoký, zhruba 60 metrů, s kabinou o průměru 12 metrů nahoře, měl létat se 20členou posádkou ze Země na Měsíc a zpátky. Na oběžné dráze Země by natankoval, odletěl k Měsíci, přistál
znovu odstartoval a zůstal u Země. Nepřistával by na Zemi. Letal by mezi Zemí a Měsícem. Vlastně by to byla taková kosmická kývadlová doprava. No, samozřejmě, plán byl životaschopný, ale měl svoje háčky. Když si srovnáme tu vizi z roku 52 s tím, s čím se na Měsíc nakonec letělo, dva muži opravdu v extrémně uskromněných podmínkách, tak to bylo něco trošičku jiného. Ono je, já tady odbočím, ono je možná dobře, že se ta původní vize nerealizovala, i třeba kvůli tomu, jak je Měsíc členitý, řekneme si zápětí. Když byla ustanovena NASA v roce 58 a v roce 59 vypracovala vlastně první studii letu na Měsíc, tak ten lunární modul vypadal takhle dobře, je to nějaký lunární modul, hodně veliký, astronauti tady malý, ale co je zajímavé, počítalo se s technikou přímého letu. Tady je důležitá věc, start z Měsíce s pomocí pátého stupně, fifth stage. Technika přímého letu je, že odstartujete ze Země, tady se pak vraceli zpátky, že odstartujete ze Země, letíte na Měsíc, přistanete, odstartujete z Měsíce, vracíte se na Zemi. Žádný modul, nic podobného, žádné výsadkové plavidlo, od startu až do přistání letíte v jedné lodi, se kterou vy přistanete. Technicky nejjednodušší scénář, jaký si můžeme představit. Prakticky? Vezměte si prosím, že tepelný štít, který chránil loď Apollo předtím, aby zhořela při návratu do zemské atmosféry, tak tepelný štít vážil skoro 1 tunu. Už jsme se něco řekli o tom šetření hmotnosti, o tom odmotávání dokonce kusu obvazu z palubní lékárničky. To chcete přistát s 1 tunovou zátěží navíc. A nejenom přistát, vy musíte pro tu 1 tunovou zátěž vzít i adekvátní množství paliva, abyste odstartovali z Měsíce a odstartovali od Měsíce k Zemi. Ta startovací část lunárního modulu, ve které astronauti vzlétali z Měsíce, nevážila ani 2,5 tuny, prosím vás, bez paliva. Tak si spočítejte, jak by vám narostla náročnost, kdybyste dali jenom ten tepelný štít plus palivo pro let k Měsíci k Zemi. Další scénář počítal s něčím podobným, zase letíte v jedné raketě, ale na Měsíci vás čeká taková cisterna, čerpací stanice, abyste přistáli s poloprázdnými nádržemi, ty si na Měsíci doplnili a letěli zpátky. Takže když Kennedy vyhlásil ten návrh letu lidí na Měsíc, byly ve hře 3 scénáře. První, přímý let. To už jsme si popsali, 1 raketa. Nejjednodušší, ale při startu potřebujete raketu o hmotnosti 8 až 15 tisíc tun. Co neskutečného. Saturn 5, kterým se nakonec letalo, tak měl startovací hmotnost necelé 3 tisíce tun. A to byl gigant. I na dnešní dobu, do dneška to raketu nic nepřekonalo. To byl gigant na vývoj, na výrobu, na dopravu, na testování, na provoz. Když startoval Saturn 5, tam byl písek na floridské pláži, která je vedle startovací rampy. A vytvořil takové zemětřesení, které bylo zaznamenáno až v 1500 km vzdálené New Yorku. Dovedete si představit, kdyby ta raketa byla několikanásobně větší, co by asi prováděla. Takže bylo to nejjednodušší na papíře, jak jsem říkal. Pak tady bylo jiné řešení. Udělat menší rakety, dobře, menší, 3000 tun taky žádný drobeček, že? Ale udělat několik menších raket a tu kosmickou loď smontovat u Země. Takové Lego kosmické. Zase letíte na Měsíc en bloc v jednom kuse, ale nestartujete v jednom kuse. Startujete s pomocí, podle scénáře 3, 4, 5, 6, to je jedno raket. Poslední scénář, který tady byl, se kterým mimochodem přišel už tuším v roce 1919 ukrajinský vědec Kondraťuk a v roce 1923 nezávisle na něj německý raketový inženýr Hermann Oberth, tak počítal se setkáním lodí u Měsíce. Poletíte vlastně ve 2 lodích, u Měsíce přestoupíte do toho malého výsadkového plavidla, přistanete na Měsíci a vrátíte se. Kdo zná jakýkoliv film se středověkými piráty, taky zaparkovali s galeonou v zátoce a pak v šalupě doveslovali těch posledních pár metrů. To je ono. Přistanete na Měsíci v šalupě. Oceán nepřekonáte v šalupě. Ale na Měsíci v šalupě přistanete. Proč to nikdo nechtěl tenhle scénář? Proč byl ten outsider?
setkávání u měsíce. Setkávání ve vesmíru obecně kosmických těles bych si dovolil s troškou nadsázky, ale ne velikou, označit za černou magii. Úplně odbočím do jiného kosmického programu, abyste si udělali představu. Čínská lidová republika investovala od 90. let zhruba do dneška do svého kosmického pilotovaného programu přibližně 6 miliard dolarů. Do svých lodí Shenzhou, kosmických stanic, dopravních lodí. Z těch 6 miliard investice, polovina, přátelé, polovina, 3 miliardy šly do zvládnutí technologie setkávání dvou těles ve vesmíru. Polovina. A to se píše 21. století. Tady jsme o 50 let dozadu. Co 50? 60. V době, kdy se Apollo rozjíždělo. Na zem, u země, ještě to setkávání se snad dá zvládnout. Máte dispozici radary na celém světě. Nepřetrženou komunikaci, sledování radary, konzultace, všechno. U měsíce, kde ty lodi jsou vlastně naprosto ostřížené o země. A polovinu doby letu jsou ještě za měsícem, to znamená, že žádný pozemní radary nezaměří. A najednou se tam chcete setkávat. Zase úplně odskočím pro vaši představu, jak je ta navigace u měsíce náročná, když přistál Neil Armstrong na měsíci. Ne vlastní vinou, podotýkám, minul přistávací oblast o 5,6 km. Když se potřebujete spojit na centimetry, 5,6 km je docela dost, že? Představte si, že by měl, samozřejmě bylo by to jinak, je to kdyby, nebylo kdyby, že by měl přistávat opravdu nějaké té cisterny, která by tam pro něho měla nachystané palivo. Čili ten třetí scénář byl opravdu outsiderem, se kterým nikdo nepočítal. Tady vidíme rodinu těch různých raket, se kterými se počítalo, ale za toho outsidera se začali stavit někteří inženýři NASA. Byl to obrovský spor a rozpor. Ten hlavní, kdo zatím stál, byl John Hobolt. Z Langleyova kosmického střediska riskoval svoji kariéru. Psal dopisy, přesvědčoval, počítal. A musel čelit obrovskému odporu. Na jedné konferenci, kde se prostě řešila ta technika letu na měsíce, proti němu veřejně postavil Max Fedget. To byl konstruktér lodí Mercury. Jediných amerických kosmických plavidel do té doby. Pan někdo, skutečná autorita. Prohlásil mu, mladý muži, prohlásil něm, mladý muži, vy vůbec nevíte, o čem mluvíte. A Gdavu se otočil a říká, neposlouchejte ho, jeho čísla lžou. Přesto počítal, přesvědčoval, prosazoval. Rozhodl červen roku 92, kdy se v Marshallově kosmickém středisku uskutečnilo setkání, které mělo rozhodnout o tom, jak na ten měsíc teda fakt poletíme. Už se vyvíjely rakety, motory, loď Apollo, navigační počítače. Od předchozího roku, protože tohle byla technika, kterou jste potřebovali v jakémkoliv scénáři, bez diskuze. Dobře, ale jaký scénář bude? Několikadenní setkání a na závěr jeden z největších odpůrců toho setkání u měsíce byl německý, původně německý raketový konstruktér Werner von Braun, otec rakety V2. Nedochoval se přesný zápis toho setkání, ale traduje se, že na závěr prostě té tvrdé bitvy, kdy ty strany se ubíjely, urážely a vůbec nebrali tu druhou v potaz, si Werner von Braun vzal slovo. 15 minut postavil se přede všechny a svou autoritou 15 minut hovořil o výhodách setkání na oběžné dráze u země. A zakončil to celou svoji přednášku větou. A proto si myslím, že jediný způsob, jak se dostat na měsíc před koncem dekády, je setkání na oběžné dráze měsíce. To bylo něco neskutečného, protože jí celý jeho tábor to bral trošičku jako kudlu dozad. Ale ono se ukázalo, že asi měl pravdu, přátelé, protože sice to setkání na oběžné dráze Země by bylo takové nebo nějaké, ale nakonec bylo rozhodnuto pro ten lunární modul. Představte si třeba následující věc. Přistání s tou lodí, tohle je jenom takový schematický nákres, jo? Neberte to jako technický detail, ale zhruba porovnání hmotnosti a velikosti při přímém letu nebo při montáži u Země. A skutečně použitelného lunárního modulu, skutečně použitého, pardon, lunárního modulu. To je rozdíl. Uvědomte si třeba, jak je měsíc členitý. Ono co na těch fotkách nevyzně, já jsem si taky vždycky říkal, krásný barevný knížky, ten měsíc taková poušť, rovinka,
zapomeňte na to. Měsíc je neskutečně členitý. Já to vždycky přirovnávám třeba nějaké Antarktidě, když taky se vám zdá, že ta planina je vlastně čistá, bílá, sednout na lyže a proletět se, a pak zjistíte, že to je ledový balvan vedle ledového balvanu, prostě proto, že tam ta perspektiva mizí. Měsíc totéž. Když se vrátil z měsíce Neil Armstrong společně s Buzzem Aldrinem, tak jejich čas byl extrémně vzácný. A Neil Armstrong tehdy měl půlhodinové setkání se Xavierem Morenou, který byl hlavní konstruktér lunárního vozidla, které se tehdy rozjelo. Znovu opakuju, čas Neil Armstronga v té době byl strašně vzácný a konstruktér dostal půl hodiny na setkání s ním, aby si probrali o tom, jak to na tom měsíci doopravdy vypadá, zkušenosti. Byli hotoví za 5 minut. Neil Armstrong prohlásil, že si nikdo nedovede představit měsíc, že je to samý kráter, samý šutr, samá rozepalina, že auto, co by tam mělo jezdit, by mělo mít průměr kol nejméně 20 stop, což je asi 7 metrů, a že žádné auto nikdy na měsíci jezdit nebude. Mýlil se, budiš, buďme rádi, protože nakonec tam to krásné autíčko jezdilo a dělali s ním blbiny, ale uvědomme si, za co byl ten měsíc považovaný. Proč to říkám? Už s těmi lunárními moduly malými byl problém přistát tak, aby byli stabilní. Oni měli možnost bezpečného přistání startu při nátlonu, zase záleželo vždycky na různých okolnostech, ale řekněme do 15 stupňů. Často se stalo, že přistávali 10 stupňů, náklon nebyla výjimka, to bylo pravidlo. I když se ti astronauti snažili opravdu jít na co nejrovnější planinu, stejně třeba o Apollo 15 ho dokonce přezdili lunární modul Falcon na šikmově špise. No a teď si představte, že tam máte přistát s nějakou potvorou větší než 20 metrů a s náklonem 10-15 stupňů. S tehdejší technikou. Takže jo, takže poletíme na měsíc lunárním modulem. Čísla Johna Howolda asi tak moc nelhaly, takže využijeme lunární modul. Dobře. A co kdybychom ten lunární modul tady, že ho budeme dělat zjednodušili? Takže vznikl nápad na lunární modul vyloženě otevřený. Kdo jste viděli Marťana? To mám letět do vesmíru v kabrioletu. Nic nového pod sluncem, 60. léta. Celková hmotnost 3200 liber. Takže řekněme 1,5 tuny. Když to přeženu s oktávkou na měsíc. No tak, ale tohle to bylo bráno jako opravdu už extrém trošku, tak aby to vylepšili a zvýšili bezpečnost toho zařízení, tak tomu přidali plexisklo. No. V červnu 62 bylo tedy rozhodnuto, jak poletíme na měsíc. V červenci 62 NASA vypisuje konkurs. Přihlásilo se celkem 11 firem. Vítězně z něj vzešla firma Grumman. Grumman Aircraft Engineering Corporation. Firma Grumman byla založena na konci roku 1929 a začala svou činnost v roce 1930. Nejprve se věnovala pouze svažování konstrukcí a dílů pro nákladní automobily, později pro pontony, a takto se dostala k armádě. Záhy začala vyrábět plováky pro hydroplány, no a skončila u aeroplánu, letadel. Uvádí se, teď nevím úplně přesně to číslo, prosím vás, ale za druhé světové války, že letouny, které vzešly z továren firmy Grumman, stály za 2/3 nebo 3/4 sestřelů japonských letadel v Tichomoří. Takže firma Grumman se opravdu rozrostla, no a její majitel byl velmi pokrokový. Už v roce 55, když viděl, jakou budoucnost má raketová technika a uvažovala se o kosmických letech, založilo malé oddělení, které se postupně rozrostlo na 30 lidí. Platil 30 lidí za studie kosmické techniky v době, kdy ještě žádná družice neexistovala. Ale už viděl dopředu, viděl za roh. No a když potom opravdu nastala kosmická éra lidstva a NASA vypsala konkurs na kosmickou loď Mercury, na tu svoji první kosmickou loď, tak firma Grumman ten konkurs vyhrála. Pokud jenom trošičku znáte kosmonautiku, tak víte, že tu loď nakonec vyráběla firma McDonnell Douglas. Proč? Protože americká armáda požádala NASA, aby Grummanovi tuhletu zakázku nedávala.
Proč? Protože potřebovali celou výrobu firmy Gramen, která byla považována za velmi kvalitní, špičkovou a pokrokovou, tak ji potřebovali pro sebe, pro armádu. NASA vyhověla, to znamená, že zakázku získala druhá firma v pořadí McDonnell Douglas. Ale firma Gramen, tady se díváte na návrh kosmické lodi Mercury, dokonce vznikly i prototypy, jak tady vidíte. Ano, tvarově to vypadá jako Mercury, ale zase nevím, jaké tam bylo úplně přesně zadání. Hora do té rakety, tam tenkrát se toho asi moc dalšího, většího, těžšího nadspat nemohli. Takže to zadání asi bylo velmi podobné. Nakonec ty lodě Mercury, jak vidíme na tomto snímku, vyráběla firma McDonnell Douglas v St. Louis, Missouri. Inu v červnu roku 62 se rozhodlo, že teda budeme dělat lunární modul. No jo, lunární, a co to je? Jak to má vypadat? Takže první kresba, kterou NASA zveřejnila, byla jedna z prvních. Tohle to vypadá prosím, já vždycky, když se na to podívám, tak mě to připomíná Patrika z Ikary XB1. Tohle byl první návrh lunárního modulu. Potom, z prázdně roku 62, nebo ze září, jsem úplně jistý, a to je jedno. Existuje tahle ta fotografie, kdy vlastně lunární modul byl prezentovaný jako zrcadlo lodi Apollo. Že tak jako vezme se kabina, ta se dá nahoru a místo velkého servisního modulu se dá malý a hodně široké rozeglané nožičky, aby se dalo bezpečně přistát i v nečleněném terénu. Jsem říkal, 11 firm se přihlásil do konkurzu, vznikly různé návrhy. Tady vidíte firma General Electric, ta vytvořila maketu, tam existovalo několik různých maket. Tady vidíte ještě jednou návrh firmy General Electric. Takže těch nápadů, návrhů, jak mohl vypadat lunární modul, byla spousta. Vyhrála, a vy už to víte, firma Gramen. Proč? Protože začala o několik let dříve a její inženýři spočítali, že absolutně nejvýhodnější koncepce lunárního modulu je dvoustupňový lunární modul. První stupeň poslouží k přistání, druhý ke startu. Ty ostatní firmy buď používaly jednostupňovou koncepci, nebo jeden a půl, že třeba na měsíci nechávali nádrže nebo podvozek, nebo něco podobného. Gramen to rozdělil vlastně na dvě samostatné kosmické lodi, je příliš odvážné, protože spousta systémů byla v té horní, třeba systémy o zajištění orientace, stabilizace, spodní část je vůbec nenesla. Ale každopádně šlo o dvoustupňovou raketu. V listopadu 62 získává kontrakt na výrobu 15 na 10 zkušebních a výcvikových lunárních modulů a 15 letů schopných. Tady vidíte, jak ten lunární modul měl vypadat v době zadání toho kontraktu. Měl mít veliká okna, čtyři velká okna. Za nimi měli astronauti sedět v křeslech, ne nějak v pohodlných ušácích, ale prostě měli sedět v křeslech. Připomínalo by to let vrtulníkem, krásný proschlený okna, letí vrtulníkem, přistáváme na měsíci. Dva stykovací uzly, nahoře a vepředu. Pro připojení lodi Apollo, anebo mohlo lunární modul aktivně přiletět do lodi Apollo, proto vlastně záložní stykovací uzel, zase krásně velkými okny, máte výhled, žádný malý divokýnka, průzory, ne. Pět podvozkových noh, 8 nádrží v tom přistávacím stupni a další. Limit tenkrát 10 tun, to do toho se vejdeme. Ještě jednou. Zase jenom taková malá absurdita, prosím vás. Už jsem říkal, že dávno běžely všechny kontrakty na Apollo. Loď Apollo byl uzavřený kontrakt v listopadu 61, půl roku po Kennedyho řeči. To byla šetru na měsíc. V září až prosinci byly rozděleny kontrakty, pět velkých kontraktů na jednotlivé části rakety Saturn 5. V listopadu 62, rok poté, teprve lunární modul. Přitom technika, o které nikdo ani nevěděl, jak má vypadat, která měla být klíčová, nejsložitější, nebylo na čem stavět. Raketové motory, ano, nějaké zkušenosti tady byly. Rakety byly zkušenosti, kosmická loď byly jisté zkušenosti. Neříkám, že se všechny daly použít. Ale už se na něčem bylo stavět. U toho lunárního modulu jste začínali úplně na zelené louce. Jenom drobnost, do června 66 se lunární modul jmenoval Lunar Excursion Modul. V červnu 66 byl v tichosti přejmenován na Lunar Modul, lunární modul. No to Excursion totiž je takový exkurzní výletní, dá se to přeložit jako výletní, že exkurze. A oddělení prostých veřejností NASA nechtělo, aby byla zlehčována cesta na měsíc, že je to jenom výlet. Takže to slovíčko, které má víc významu, muselo z názvu zmizet. Tady se díváte na ta křesla uvnitř.
Tady opravdu měli sedět před sebou ty velký okna, jenomže problém číslo jedna, hmotnost. Už jsme to naznačili, ale ještě dneska několikrát zmíním. To byl problém číslo jedna lunárního modulu. No a asi si dovedete představit, že nějaká hliníková stěna, nakonec prosím vás, ta hliníková stěna byla silná 0,3 mm. To jsou tři kuchyňské alobalové folie na sobě. Dejte proti tomu nějaké jakkoliv silné sklo, tepelná regulace přes to okno. A další problémy. Takže okýnka se zmenšovaly, šetřilo se na hmotnosti, takže křesla pryč. Po celou dobu přistání i startu astronauti lunární modul nakonec stáli. Žádné amortizátory tam sice v poluskových nohách byly, ale oni se prostě při přistání museli prohoupnout. Pokud jste viděli film První člověk, o kterém jsem dneska již mluvil na začátku, když jsem zmiňoval, tak byl hezky ukázaný, jak vlastně ještě ve stavu bezpíže Armstrong a Aldrin si stoupnou na podlahu na suchý zip, aby ve stavu bezpíže nepoletovali, a nahoru se přikurtují, aby třeba při tom přistání na Měsíci nespadli, aby prostě zůstali v té stabilní poloze. Takže opravdu ti astronauti byli přikurtovaní nahoru ke stropu. Velká čtyři okýnka, zapomeňte. Tři malá, dvě trojúhelníková, opravdu prťavá vepředu, musí vám stačit. A nad velitelem bylo nahoře jedno, kterým sledoval setkávání s mateřskou lodí. Jinak tady dole jsou ty slavné dvířka, kterými se lezlo ven. Dvířka, které astronauti nenávidí. Rozměr 90x90 cm, strašně špatně se tím lezlo. Když se chytali, co byla nejhorší část pobytu na Měsíci, svorně odpovídali, vylez těmi dveřmi a vylez zpátky. Ten skafandr neměl cit v sobě, prosím. Vy jste ho mohli klidně roztrhnout, ten bok. Takže vždycky, když jeden astronaut lezl ven nebo dovnitř, tak ten druhý, ať z Měsíci nebo zevnitř, mu říkal doleva, doleva, doprava, pozor, pravý rameno trošku tam. Takhle se navigovali. A Rostrom to prolízal 10 minut. I televizní komentátoři byli netrpěliví. A traduje se, že astronaut Rusty Schweikart, který letěl na Apollo 9 a ten si to vyzkoušel průlez. Touhletou dírou, já vím, že 90x90 zní dobře. Máte na sobě ovšem 100 kg skafandr. Nejde o tu hmotnost. Představte si, že si prostě na sebe dáte nějakou kombinézu lyžařskou a do kapes si nastrkáte, aby to hmotnosti odpovídalo 2 pytle brambor. Jak to asi budete vypadat? V tu chvíli 90x90 cm už není tak velký, jak by se vám mohlo zdát, navíc v těch bramborách nemáte cit. No, Rusty Schweikart byl tenkrát u Armstrongových doma a televizní komentátor Walter Cronkite říká, co tomu Armstrongovi na tom vylejzání ven tak dlouho trval? A Schweikart to řekl trošičku neslušně, když to určitě převedete, řekl to tenkrát před celou Armstrongovou rodinou, říká, no protože nemá oči na zadku. Protože opravdu dostat se těmi dvířky ven, po břiše jste se plazit nemohli, na čtyřech jste taky nemohli, to už byste byli moc velcí, takže to bylo takový poloplazení, prostě taková strašně zvláštní, nepříjemná, velmi nepříjemná poloha. Každopádně, první návrhu lunárního modulu, když to začal upravovat, máte kruhový průlez, ale nemáte tam žebříček. Na Měsíc nepolezete po žebříčku, tady je lano a na tom laně jsou uzlíky. Takže dolů po laně, nahoru. Nebylo to opravdu ořechový. Dáme žebříček, no jo, na bok, vidíte to. Žádný na nožičku, jak vepředu, ale pěkně na bok. Taky se ukázalo, ten skafandr měl strašně omezenou pohyblivost. Z přilby bylo strašně špatně vidět, takže opravdu dostat se na ten žebříček. Bylo by to slušně řečeno nebezpečné, dostat se z něho zpátky. Taky ty první verze skafandru, když se vrátíme, tak se podívejte, prosím. Počítal se s takovou lepší kombinézou, která na zádech bude mít nějakou kyslíkovou bombičku, že? Že z toho vylezl takový mamut od hmotnosti 100 kg. A to mi věřte, že teda kdyby to šlo ušetřit, tak by to ušetřili. No, tak když žebříček dopředu na podvozkovou nožičku. Ale pořád si ještě všimněte, zase pořád je to znovu prototyp postavený, ale pořád ještě tady ten kruhový průlez. To byla poslední změna udělat to čtvercové, aby se tam s tou bednou na zádech lépe prolízal. Prosím, vidím, že někteří z vás intenzivně fotí. Pokud máte zájem o ty fotky v lepší kvalitě, prosím, napište mě e-mail. Klidně foťte dál, to není zákaz, v žádném případě. Naopak vám nabízím, kdo mě napíše, rád mu tu prezentaci pošlu. Pokud teda nechcete mít zkažený mnou, že? Takže klidně napište, není nejmenší problém, rád se o tu prezentaci podělím. A tady vidíte genezi lunárního modulu. Od toho vlastně prvního záměru
přes jednotlivé vývojové řady až po to, co nakonec vypadlo. A znovu, bylo to dílo inženýru firmy Grumman a bylo to dílo inženýru NASA, protože na začátku ani Grumman, ani NASA vlastně nevěděli, co chcou. NASA neustále měnila požadavky v parametrech toho lunárního modulu, takže se furt hledalo, přepracovávalo, upravovalo, měnilo, opravovalo a zase se vracelo k rýsovacím vrtům znovu do nekonečna, tak se hledala ta nejlepší, nejvhodnější podoba. Jak už jsem říkal, lunární modul se skládal ze dvou stupňů. Ten spodní, nebudu to říkat na kila, měl hmotnost asi 10 tun, z toho zhruba 8,5 byly pohonné látky. Využíval, nebo vyvíjely se pro něj dva různé motory. To byla zajímavost, protože ten lunární modul potřeboval motor s regulovaným tahem, aby bylo možné plynule reagovat, protože vlastně lunární modul měl během přistání spálit při tom brzdícím manévru víc než polovinu své hmotnosti. Kdyby ten motor zůstal na tom původním tahu, tak by se taky velice jednoduše stalo, že nikdy na měsíci nepřistane, protože v určité fázi má vyšší tah než jeho hmotnost a od měsíce by začal odlétat. Takže bylo potřeba ten motor s regulovaným tahem. To do té doby neexistovalo v kosmonautice. Takže se řešily dvě různé varianty. Firma Rocket Dyne Company, která zkoušela regulovat tah přidáváním helia do spalin a mění tak vlastně účinnost motoru, a firma STL, Space Technology Laboratories, která to zkoušela tak, jak známe z automobilu, přidáváním ubíráním plynu. To znamená přidávání ubírání okysličovadla paliva. Hrozný úkol. Proto zní strašně jednoduše, ale prosím vás, každý pár procent nahoru nebo dolů, úplně vám to mění fyzikální charakteristiky celé té činnosti. Nestabilita hoření, to bylo něco šíleně těžkého stabilizovat ten motor v nějakém režimu. Nakonec se povedlo. Motor bylo možné regulovat v rozmezí 10 až 65% výkonu a pak 92,5 až 100%. Mezitím sice musel přejít nebo do té fáze se dostat, ale velmi rychle, protože kdybyste pracovali třeba na 75, ten motor by se nesmírně opotřebovával, což by začalo být nebezpečné. Nestabilita hoření, to byl takový prapodivný jev, který nebylo možné vyvolat prostě regulérně. Znáte to, taková nějaká ta závada, jdete třeba k automechanikovi, že v tom autě sem tam ujedu 200 km, něco tam chvíli klepe a pak to zase přestane. No, takže jste motor zapálili 20krát a hoření bylo stabilní. Zapálili jste ho 2krát a dva motory vám zhořely, protože prostě hoření bylo nestabilní. Takže oni to dělali tak, že do těch motorů během testů měli navrtané ty stěny a tam dávali malé bomby, výbušniny, které měly způsob, že vždycky odpálili vlastně tu bombičku, a to její působení způsobilo nestabilitu hoření v tom motoru. Palivo oxidu dusičitý aerozin 50, samozáživové pohonné látky, žádný zapalovač, když se dostali k sobě, hořelo to. No, ale proč to říkám, ty bomby? K tomu se traduje krásný příběh, jak jednou inženýři firmy Grumman letěli letadlem a řešili právě problémy tady s tím motorem a s těmi testy, no a prý se bavili hodně nahlas. A palubní personál to slyšel, jak si povídají o motorech a o tom, jak do toho motoru dát správně bombu, jak tu bombu správně odpalit, tak jak je v okamžiku. Takže když pak někde přistáli v Detroitu nebo tak nějak, tak už na ně čekali agenti FBI a pěkně je pozbírali a mnoho následujících hodin strávili vysvětlováním, o jakých motorech a o jakých bombách se to vlastně bavili, že? Dneska by skončili na Guantanamu. Ta přistávací sekce měla tři kontaktní tyče, původně byla i čtvrtá tyč pod tou nožičkou s podvozkem, s žebříčkem. Na přání Neila Armstronga tentokrát se trefil, ta čtvrtá byla odstraněna prostě proto, že ty kontaktní tyče měly signalizovat, v kabině byla taková modrá kontrolka, kdykoliv došlo k doteku s lunárním povrchem, tak kterékoliv z těch tyčí, tak se ta kontrolka rozžula a v tu chvíli měl velitel za úkol vypnout motor, aby ten lunární modul z té výšky 1,7 metrů, on by furt klesal, vlastně spadl se trvačností, volným pádem.
Ta čtvrtá šla pryč proto, protože ty tyče se různě kroutily pak při přistání a tady bylo riziko, že když se po tom žebříčku sestupovalo, že by třeba mohla ta tyč skončit tak nešťastně, že by pak propíchla skafandr nebo ohrožovala astronauta. Ten motor přistávacího stupně měl jednu zvláštní vlastnost. Musel být vytvořen, nebo ta tryska musela být taková, aby při kontaktu s měsíčním povrchem buď se promáčka, nebo rovnou praskl. Už jsme si říkali, že měsíc je velmi herbolatý. To znamená, že bylo velmi pravděpodobné, že pod tím modul třeba bude nějaký kámen nebo přistane nerovně. A teď si představte, co by se stalo. Ta tryska by narazila na měsíční povrch a lunární modul by si dala sedat, to znamená, ta tryska by se posunula nahoru. Roztrhalo by palivo v mojeho potrubí. Co by to znamenalo? Palivo okysličovatel by začalo vnikat a jsou to samozážehové pohonné hmoty. Tam nešlo jenom o to, že by to vyteklo. Jakmile by se to dostalo k sobě, tak by to bylo zajímavé, že? No, takže ta tryska opravdu musela být taková, aby absorbovala ten náraz, zdeformovala se nebo praskla, a to se osvědčilo třeba při Apollo 15, kdy opravdu k tomu kontaktu během dosednutí došlo, ale tryska se zdeformovala a nepřenesla ten ráz na celý lunární modul. Startovací stupeň lunárního modulu, no tak nevypadá. Tady to ještě starší verze s tím kruhovým průlezem, jeden z prvních prototypů. To byl vlastně válec, který měl průměr 234 cm a délku, čili hloubku 107. No, taky nic moc 107, jo? Za to, že tam má stále dospělý chlap. Na sobě mít ten skafandr a tak dále, no místa tam bylo opravdu málo. Když se na to podíváte, tohle je vlastně ta přední část, že? Tady jsou ty dvě okna, to je rozkrojený lunární modul na půl. Tady stál jeden astronaut, druhý, tady jsou ten vstupní průlez, nebo ty vstupní dvířka. A tohle je druhá část, tady vidíte vlastně kryt motoru startovacího stupně, nebo toho hlavního motoru, který zasahoval až do té kabiny, to byl vlastně takový taburet, na který se dalo sednout. Tady je systém zajištění životních podmínek a na druhé straně byly vlastně poličky, do kterých se odkládaly třeba skafandry a další věci, to takové pracoviště, skladiště. Nahoře je pak ještě průlez, kterým se prolézalo do mateřské lodi Apollo. Takže vidíte, že toho místa pro dva dospělí chlapy, když se mají ještě oblíct do skafandru, když to říkali, to je, představte si, jako kdyby se dvě dívky chtěly obléci do tanečních v telefonní budce. A ten skafandr, často se stalo třeba na simulátorech i na tom měsíci, že tím skafandrem při oblékání poškodili nějaké vybavení. Ještě jednou pohled do toho lunárního modulu zase, ten skafandr není pod tlakem, v tuhleto chvíli nemá zádovou jednotku. A ještě jeden pohled, tentokrát zezadu dopředu, posádka Apollo 12, Charles Conrad, Ellen Wien, tady jsou odložené jednotlivé kusy skafandru a vpravo systém zajištění životních podmínek, dole je ten výstupní průlez. Když pak některé pozdější Apollo si ty skafandry sundali, jak jsem říkal, že tam je ten taburet, ten kryt raketového motoru a odložili ty dva skafandry 100 km, tam vypadalo vlastně takhle. Opravdu v tom lunárním modulu toho místa nebylo, takže největším nebo jedním z největších problémů na měsíci byl odpočinek. Kde se tam chcete na 3 dny ubytovat? Když tam letěli Armstrong a Aldrin, tak to bylo vymyšleno takhle. Vepředu, co původně ti dva stáli, si lehl Armstrong, tam to bylo pohodlnější. Na tu podlahu, no, lehl, no, tam stejně nebylo místo, aby se natáhl, že? Takže do takového pololehu, v pololeh, poloset. Aldrin, protože byl až druhý člen posádky, dostal to méně pohodlné místo, trávil noc na taburetu. Hodil si prostě nohy na Armstronga, když to přeženu, a tady v tom sedě měl být v šestinové gravitaci zůstat. No, Armstrong a Aldrin tomu nepřišli na jméno, teda říkali, my jsme to ještě tak nějak vydrželi. Zase, upřímně, já smekám před těma chlapama. Uvědomte si nejenom tu fyzickou náročnost. Armstrong a Aldrin byl na měsíci jeden den. Předtím se dostat na oběžnodráhu měsíce, ale v tom jednom dni sednout do lunárního modulu. Lunární modul byl nesmírně nebezpečný. Cestou k měsíci oni do něho vůbec nevstupovali. Oni tam vstoupili pouze na 2 hodiny a to jenom jeden člověk. Cestou k měsíci jeden jediný člověk měl možnost vstoupit do lunárního modulu, protože to plavidlo považovali za nebezpečné. Pilot lunárního modulu, kdyby byl jakýkoliv problém, tak by prostě zavřeli dveře a toho chlapa odepsali.
Až na oběžné dráze měsíce si Arthurova Audrey do toho modulu vstoupili oba, celou dobu měli na sobě skafandry, přistání na měsíci, odpočinek, teď nejistota, jestli dokážou odstartovat, navíc to přistání poprvé v historii. Náročný výstup ven, psychický i fyzický, návrat do modulu, krátký odpočinek a start, který nikdy nikdo před nimi neudělal, nejenom o tu techniku nešlo, ale třeba i o tu navigaci, o to setkání na oběžné dráze. No a teď, dobře, to byl jeden den, ano, bylo to asi na hraně, a představte si, že tam mají být 3 dny. Tak při dalších výpravách dostali hamaky. Jeden si natáhl hamaku tady, druhý si natáhl tam, co ležel původně Armstrong, a akorát 3,5, 12 a 14 si nesměli odkládat skafandr, takže vlastně celou tu dobu na měsíci strávili ve skafandru z bezpečnostních důvodů, až při těch pozdějších výpravách 15, 16, 17, už bylo usouzeno, že opravdu tohleto se po nich nemůže vyžadovat, že prostě s toho musí risknout, ale jinak by si kvalitně neodpočinuli. V té startovací části lunárního modulu byl nejjednodušší motor, jaký se podařilo vyrobit. Ten motor, na jehož spolehlivosti vlastně závisela osud celé výpravy, kdyby se celá ten přistávací pořád se dalo za určitý okolnosti a riskantně nouzově odstartovat tou horní části, a kdyby se celovala tahle část, tak je konec. Ten motor měl pouze 4 pohyblivé mechanické části. Jednodušší už to být nemohl. Tady vidíte lunární modul ještě jednou, tentokrát v uvozovkách hanbatý, bez těch vrstev tepelné ochrany. No a jak už jsem říkal, lunární modul měl od začátku obrovské problémy s nadváhou. Původní rozpočet byl 10 tun, do toho se vyjdeme s přehledem jistě velkými vyhlídkovými okny. No, 11 tun, 12 tun, okna se oddělají. 13, 14, 15, 16 a v polovině roku 65 jste mimo nosnost rakety Saturn V. Do té doby se to vždycky nějak udělalo. Někde se dalo ušetřit, zvýšit nosnost, zvýšit výkon, přidat, ale v polovině roku 65 už to bylo za hranou. Musíme ten modul odlehčit, ať to stojí, co to stojí. Technici firmy Graben přísahali, že to nejde, že z něho nesudají jediný kilogram. V červenci 65 NASA vyhlásila odměnu. 25 000 dolarů firmě Graben za to, když odlehčí za každou odlehčenou libru z lunárního modulu. Firma Graben byla velkorysá a nabídla technikům a inženýrům, že se s nimi rozdělí. V jakém poměru přesně nevím. Každopádně to bylo tak motivační, že začala operace, která do historie kosmonautiky vešla jako Operation Scratch, operace škrábání. Z modulu, ze kterého se nedalo udělat ani kilo nákladu, sundali 1180 kg. Stenčovali kov, kde to šlo, vymýšleli zkracování elektrického vedení, vyvrtávali šrouby, odbrušovali hlavičky šroubu, každý gram se počítal. Nešlo ani kilo a najednou jste sundali vlastně jeden nový automobil. No, tak máme lunární modul pěkný, ale jak se s ním naučíme létat? To jsem říkal už na začátku. Trošku zásadní problém, ten lunární modul nemohl nikdy létat na Zemi. On by se ani sám sebe neunesl na těch podvozkových nohách, protože byl zavržený prostě na to, že přistane s prázdnými nádržemi prvního stupně a ještě v šestidové gravitaci. Na Zemi by se zbortil vlastní vahou. No. Edwardsova letecká základna vymyslela takovéhle příšerné létající zařízení. Říkali tomu fly bedstead, létající rám postele, řekněme, zkráceně létající postel. Byl to stroj, který měl 4 podvozkové nohy, 1 proudový motor, orientační trysky na krajích a kabinu pro jednoho člena posádky. Dovoloval eliminovat tím motorem a elektronikou 5/6 gravitace, takže se trošku choval, jako by byl na Zemi. Pardon, na měsíci. No, trošku. Samozřejmě, že to mělo svoje mouchy. Jednou z nich bylo třeba to, že pilot musel sedět v křesle, na měsíci musel stát. Proto by vznikla druhá verze, to první bylo LLRV, pak LLTV, tam už měl výhled pomocí trojuhelníkového okýnka, aby si zvykl na tenhle mod a na tenhle režim. V roce 68 po několika stovkách zkušebních letů na tenhle ten stroj pustili první 2 astronauty.
Byl to Charles Conrad a Neil Armstrong, kteří nakonec velili Apollo 11, Apollo 12 první dvěma přistáním. Pozor! Lítání tady s touhletou věcí bylo považováno za tak nebezpečné, že na to nesměli žádní jiní astronauti, jenom velitelé hlavních posádek přistávacích misí. To znamená, z Apollo 11 na to mohl jenom Armstrong. Nesměl na to Aldrin, byť taky přistával na měsíci. A nesměl ani na to ani James Lovell, který byl velitel záložní posádky. Bylo to bráno za tak nebezpečné, jak říkal tedy šéf astronaut Donald Deke Slayton, radši ztratím jednoho chlapa tady na základě Ellington, než celou posádku u měsíce. Však se to taky málo vyplnilo. 6. května 1968 došlo k předčasnému spotřebování helia, které tlakovalo nádrže. Zařízení zažilo převrace zaletu, nebylo možné ho dostat do stabilního stavu a pilot jménem Neil Armstrong se musel katapultovat. Vylázl z toho celkem nezraněný, jenom si překousl, nebo kousl do jazyka dost vážně, tak si několik dní šíslal, ale to bylo tak všechno. 8. prosince 68 Joe Algranti, zkušební pilot, nikoliv astronaut, jeden z těch, kteří to měli za úkol připravit, tak za letu silný poryh větru to zařízení převrátil a on musel opět katapultem ven. Zase to je něco, co na měsíci vás naštěstí nepotká. No a potom tam byla ještě jedna havárie v lednu 71, kdy se hlala elektronika tohle zařízení. Z 5 kusů 3 postupně havarovali, všichni 3 piloti se zachránili v katapultovacích křeslech. Christopher Kraft, ředitel střediska pilotovaných letů, čili dnes Johnsonova kosmického střediska v Houstonu, tehdy prohlásil, až přistane poslední Apollo na měsíci. Pojedu na základnu Ellington a tu věc vlastnoručně přikovám řetězem k zemi. To už nikdy nesmí do vzduchu. 14. června 69, měsíc. To je vlastně skoro dneska, zítra. No tak zítra to bude 50 let, co Neil Armstrong začal sérii. Několika desítek, tuším 20 startů a přistání během 3 dnů tady s tím strojem, aby co nejlépe natrénovala to přistání na měsíci, kterého čekalo o 5 týdnů později. Tady ještě jedna havárie toho zařízení v letu 71 z 5, jak jsem říkal, zůstaly 2. Jedna na základně Edwards, druhé v nosovém středisku. Potom vznikla ještě tahle ta krásná konstrukce LLRF, vysoká 50 metrů, dlouhá 150, to bylo původně určeno k vývoji hardwareu a softwaru. Tam byl portálový řád, který dovoloval s lunárním modulem lítat, jak je potřeba, do stran nahoru dolů. Nakonec se na tom i cvičili posádky, protože se zjistilo, že vlastně je to docela dobré zařízení a že se tady dá cvičit i ve stoji, protože na tom jeřábu je to tak milionkrát bezpečnější, než na tom tryskový motor. Takže tady vidíte zařízení, na kterém se astronauti cvičili, ještě jednou sekvence noci Neil Armstrong. Zkoušeli se i různá další zařízení, třeba co tam počítali s nějakými malými létajícími stroji pro měsíc, které nakonec se byly realizované. Do dneška se tahle konstrukce používá k testování kosmických lodí, ale také k testování bezpečnosti letecké dopravy. Tady na tomhle se provádí třeba crash testy vrtulníků. To totiž umožňuje opravdu z jakéhokoliv úhlu nebo z různých úhlů zhost nebo crash testy trupů dopravních letadel. To, co vidíte z automobilu, jak se rozjíždí proti sobě, proti zdem a podobně, tak tady se dělá z trupy letadel. V Houstonu, v Johnsonově kosmickém středisku, tady bylo středisko pilotovaných letů, vznikla taky obří vakuový termální komora o průměru 17 metrů a výšce 36 metrů, kde měly být testované společně lodě Apollo a Lunar New World opravdu, jako by v podmínkách kosmického letu, já už to trošku zkrátím. Tady se testovali třeba lodě Apollo, když se do nich dali astronauti, vyčerpala se vzduch a realizovali jakoby skutečný kosmický let. A tady se taky testoval lunární modul. V průběhu různých testů James Irwin, John Bull, dva astronauti, John Bull bohužel byl v průběhu těch testů vyřazený, měl zdravotní problémy, což ho stalo nejenom místo astronauta, ale i místo pilota. V květnu 68 lunární modul uskutečnil 161 hodin trvající simulovaný let, do dneška je k vidění v Johnsonově středisku, ale poprvé se měl do vesmíru dostat s Apollo 4 v listopadu roku 69. Při prvním startu rakety Saturn 5, jenomže lunární modul nebyl připravený, takže tam dali vlastně jenom, jak vidíte, jeho takovou rozměrovou a hmotnostní maketu. V lednu
roku 68 měl startovat poprvé. První exemplář lunárního modulu a byl to náročný test. Z jednoho důvodu. Lunární modul nebyl nikdy navržený k tomu, aby létal bez posádky. To byl strašný problém při tom testu, když jste ho měli vyzkoušet v automatickém režimu bez astronautů, jak vlastně má tímhletím způsobem, jak má létat bez astronautů, když všechny systémy jsou nastavené na zásah lidské ruky. Takže bylo potřeba ten modul překonstruovat, no a v průběhu té přípravy, kdy už byl vlastně na startovací rampě, zbalený, došlo k velmi zajímavé nehodě. Lunární modul Eagle byl v prosinci 68, už nikdo netušil, že se bude jmenovat Eagle, ale byl to skutečně ten, který nakonec letěl na měsíc jako první v červenci 69. Tak v prosinci 67 procházel testy ve zkušební vakuové komoře a během jednoho testu mu explodovalo okno. Špatný výrobní postup, špatná kontrola, v okně zůstala zbytková vlhkost. A jak jste vlastně ten odkolo toho modulu odčerpávali vzduch a ten modul se vlastně nafukoval, smršťoval, tak i to okýnko pracovalo. A při nějakém, nevím jestli třetím, čtvrtém, pátém testu bych lhal, nevím, to okno se prostě rozletělo na tisíc střípků. Znovu, nebyl to žádný zkušební modul, byl to letový hardware, který se chystal na první přistání. Já vím, že žádné historie, žádné kdyby nezná, ale dovedete si asi představit, co by se stalo, kdyby k této nehodě došlo v průběhu kosmického letu. Co jsem říkal před chvílí, ten lunární modul byl skutečně považovaný za velmi, velmi nebezpečný stroj už jenom pro pouhý pobyt člověka. No, tak ten lunární modul, co byl nachystaný na rampě, okamžitě dostal ještě na té rampě vyměněná okýnka, neletěla se skleněnými, ale místo nich letěly tam vlastně hliníkové desky, což u toho bezpilotního letu nevadilo. 22. leda 68 odstartoval do vesmíru, byl to v takové ořezané verzi, naopak v mnoha ohledech se doplněný právě proto, že bylo potřeba nějakým způsobem simulovat tu posádku na palubě, takže startoval třeba bez těch podvozkových nohou, setkávacího radaru a dalších věcí. Let byl takový prapodivný, něco se povedlo, něco se nepovedlo. Hlavním nepřítelem byl čas, protože lunární modul žil pouze ze svých palubních baterií, které měly energii asi na 8 hodin činnosti. No a protože některé palubní systémy byly třeba příliš citlivé, takže raketový motor, přestože pracoval dobře, tak ho vypínali předčasně. A protože komunikace s tím modulem byla možná jenom v některých okamžicích letu na oběžné dráze Země, tak se nepovedlo splnit všechny úkoly, ale většinu ano, čili zopakování zkoušky se nekonalo a druhý modul, určený pro bezpilotní zkoušku, zůstal na Zemi. Pokud jste byli někdy, nebo se budete chystat do Národního muzea letectví a kosmonautiky Washington DC, tak teď už je ve vstupní hale ten lunární modul pro druhý let, který neměl nikdy letět s astronauty, ale měl letět na tu druhou bezpilotní zkoušku, je tam ve vstupní hale vystavený. Apollo 9, v březen 69, první test lunárního modulu, tady vidíte v průběhu stavby, na oběžné dráze Země. Tam došlo k tomu, že astronaut Rusty Schwegart měl přejít z lunárního modulu k lodi Apollo a zpátky, ale trpěl kosmickou nemocí, tím syndromem adaptace kosmické, takže mu bylo tak zle, že si stoupil pouze na tu plošinku, tady si všimněte zajímavé věci. Na té plošince, jako u jediného lunárního modulu, u žádného jiného to nebylo, jsou takzvané zlaté střevíčky. Ono se počítalo s tím, protože tohle byl jediný let vlastně, jediný let v programu Apollo, kdy se před přistáním na měsíci testoval skafandr. No a ten skafandr, on měl první hodinu vycházky strávit, takže si stoupil na tu plošinku a bude čekat, jak ten skafandr bude reagovat na změny tepla, střídání dne, noci a tak dále. Prostě, že se bude monitorovat činnost skafandru. No a jak si stoupnete v bezdíži na plošinku, špatně, pochopitelně. Takže proto tam měl už od startu ty zlaté střevíčky, do kterých, to byly vlastně takový pantoflíky, by se dalo říct, do kterých si měl stoupnout a tam hodinu čekat a monitorovat funkce skafandru. No a potom Schwegart s Jamesem McDavidem odzkoušel lunární modul a McDavid tehdy o něm prohlásil právě ono, že létá lépe, než vypadá Apollo 10, květen 69, test lunárního modulu u měsíce.
Málem došlo k tomu, že tam málem došlo ke katastrofě. Ti astronauti udělali klasickou pilotní chybu. Když odhodili tu přistávací sekci, tak se jim rozrotoval, nebo v okamžiku, kdy měli odhodit tu sekci, tak se jim ruce rozrotoval. Gene Cernan, pilot, totiž udělal jednu věc, jeden přepínač. Radar, který sledoval mateřskou loď, přepnul. Jenže to měl udělat Thomas Stafford, velitel. Stafford, Cernan mu chtěl pomoci. Stafford si toho nevšiml. A jak byl naučený, viděl, že má teď přihodit tohleto tlačítko a v tom spěchu, zase ti astronauti pak vzpomínali, často jsme jednali pouze automaticky, protože prostě se to museli naučit jak básničku. Tak to tlačítko přepnul, čímž ho vrátil do původní polohy. Oni pak oba dva se zachovali jako chlapi, Cernan se omlouval, že na to neměl šahat. A Stafford zase se omlouval, že se měl podívat, že pochopitelně. Co se ale stalo, ten modul se rozrotoval. No a páni piloti do éteru, sledovala je celá Amerika, řekli několik velmi, velmi nepěkných slov, která v učebnicích rozhodně nejsou. Když se pak vrátili na Zemi, hlavně na Cernana, který tam použil těch slov asi nejvíce, čekali dvě hromady obálek, že? První mu děkovala, konečně někdo ve vesmíru promluvil jako správný Američan. A druhá mu neděkovala. A bylo tam zhruba něco, tak to bylo naposledy, co se naše děti dívali na přerost od měsíce. No, takže tahle ta mise pak vešla do historie jako Apollo 10 let pouze pro dospělé. Ale všechno pro tu jedenáctku bylo otestováno. Jenom taková zajímavost, prosím vás. Ono se říká často, že třeba 50 let po Apollo to je historie. Ne, i u toho Apollo lze najít aktualitu. Ten lunární modul, on se jmenoval Snoopy, podle toho slavného komiksového psa. Tak ten lunární modul Snoopy byl podle tvrzení jednoho britského astronoma teď v dubnu nalezený. Oni ho totiž na závěr té mise odeslali na oběžnou dráhu, na heliocentrickou oběžnou dráhu kolem Slunce a ztratil se mi maličký. Všechny radary ho přestali sledovat, všichni sledovali mateřskou loď vracející se z astronauty zpět od měsíce. Snoopy zmizel. Jak říkal velitel Stafford, prostě bum a odletěl někam do Slunce, obrazně řečeno, neletěl do Slunce, ale prostě zmizel. No a tak zdá se, britský astronom tvrdí, že na 99% ho nalezl, čeká to samozřejmě na nezávislé posouzení, každopádně Snoopy pravděpodobně někde vesmírem létá. Je to jediná americká kosmická loď, která do dneška létá vesmírem. A je to zajímavé, že když Cernan se Staffordem bojovali s tím lunárním modulem na měsíce, tak John Young, ten třetí člen posádky, co hlídal mateřskou kosmickou loď, využil toho, že je v lodi sám a poprvé od startu šel na velkou. Proč to říkám? Protože ten pitlík s tím, co vyrobil, se umístil do Snoopyho jako odpad, který se pošle pryč. No a už tenkrát to Thomas Stafford komentoval. My jsme tam dali vlastně, je tam voda, zbytky od jídla, to znamená organické sloučeniny, jo. Je tam DNA Johna Younga. To znamená, že je velmi pravděpodobné, že za miliony let se někde z hlubin sluneční soustavy vynoří Snoopyho monstrum, které bude vzdáleným příbuzným Johna Younga. Desítka navzdory vysílání po 22. hodině byla úspěšná a cesta pro Apollo 11 otevřela. Zrovna Apollo 11 se s dovolením nebudu věnovat, to je tak profláklý, že nemá smysl se ho věnovat, ale když už tedy došlo k tomu slavnému malému kroku pro člověka a velkému skoku pro lidstvo, tak si dovolím malý reklamní blok, že? Tím vůbec nespochybuju vyšší honoráře za tuto přednášku, ale tak chcete si vyzkoušet pocity astronauta sestupujícího na lunární povrch? Chcete zažít na vlastní kůži ten malý krok pro člověka a velký skok pro lidstvo? Chcete sestoupit z žebříku lunárního modulu? Navštivte Technické muzeum v Brně. Máme tam teď výstavu bez té pásky, prosím vás, to jsme jenom zachraňovali, aby to školy nezlikvidovali dřív, než byla vernisaž, takže to je těsně po instalaci. Máme tam žebříček, na který se dá lézt nahoru dolů, samozřejmě, že je upravený
Není to úplně věrná kopie, prosím vás, ale je upravený tak, aby něco vydržel, hlavně ty školy, že? Tam nahoře je za tou zdí exponát, protože jsme si všimli, když jsme tam dělali zkušební provoz, nainstalovali jsme to, tak každý, kdo tam vylezl, tak koukal přes tu zeď, co tam je, jo? Že takový ten voyeurismus v člověku prostě funguje. Tak jsme přemýšleli, že tam něco prostě musíme z té výstavy dát, tak jsme tam něco dali, až tam přijede, tak zjistíte, co tam je. No a výstava se vede tenkrát na měsíci, je to výstava velkoformátové fotografie, žebříček, pár drobností z programu Apollo. Minulý týden měla vernisáž a koná se vlastně až do konce letošního září, takže pokud budete mít cestu do Brna, můžete si vyzkoušet nejenom tenhle ten žebříček. No a ještě reklama číslo 2, tip třeba na vánoční dárek, dneska šla do tiskárny, jak říká moje manželka, už je od toho pokoj, respektive doma se nesmí teď vyslovovat tři slova. Výstava, vernisáž a kniha. To je doma na indexu, prosím vás. Každopádně, to třetí slovo šlo dneska do tiskárny. Kniha Dobytí měsíce by měla vyjít 22. července. Je tam 500 na křídovém papíře, 500 povětšinou barevných fotografií, a troufám si tvrdit, že je tak hezky graficky zpracovaná a spousta těch fotek tady u nás vůbec nebyla publikovaná, tak troufám si tvrdit, že ani těch 200 stran mýho textu to nedokáže zkazit, jak je hezka. Konec reklamního bloku. Apollo 12. Jak už jsem říkal, Neil Armstrong minul ne vlastní vinou, to je složitější vyprávění, tomu se nebude věnovat, přistávací oblast o 5,5, 5,6 km dokonce. Charles Conrad s Apollo 12 tvrdil, že to dá přesně. A musel to dát přesně, protože přistávaly u sondy Surveyor. U sondy, která na měsíci přistála o něco dříve a museli přistát do 200 metrů od ní. Nakonec padaly asi na 170 metrů, což byl obrovský úspěch. Mimochodem, do poslední chvíle, až vystoupili ven z toho lunárního modulu, tak zjistili, že jsou vlastně vedle té sondy. Oni šli na přistání, ale dokud nevystoupili ven, tak netušili, zase kvůli těm okýnkám, vzhledem k tomu omezenému výhledu a tak dále, netušili, kde dosedli. 9, 10, 11, 12 a následuje Apollo 13, které se stalo předlohou pro ten slavný hollywoodský film, je to mimochodem ale jeden z nejkrásnějších filmů natočených o kosmonautice, film, který se na rozdíl od jiných kosmických i nekosmických, stal skutečnou legendou, na který se dá dívat do dneška a který rozhodně stojí za to. Kdy ten lunární modul se stal vlastně nechtěným, ale o tom důležitějším hlavním hrdinou? Apollo 13, film. Jedna z nejčastějších otázek je, nakolik je tady tenhle ten film věrný. Nakolik to odpovídá realitě a nakolik se odlišuje od toho, co skutečně v tom dubnu roku 1970 proběhlo. No, já bych s dovolením využil tady tenhle unikátní, jedinečný a neopakovatelné příležitosti, že mezi námi je největší žijící český odborník na Apollo 13, abych se ho zeptal na tuto otázku. Michale, nakolik je ten film věrný a nakolik jde pouze o fikci? Prosím. Tak nejdříve bych vám prozradil jednu věc. Firma Grumman, která vyráběla ten lunární modul, vypsala firmě, která vyráběla loď Apollo, takový menší honorář za odtažení od měsíce. $4 za míli, za první míli, za každou další $1. Použití kyslíku pro 3 osoby, $10 za libru. Ubytování pro 2 lidi bez televize, bez klimatizace, s rádiem a s výhledem. Ubytování o 1 osobu navíc za $8 na noc. Voda a 20% sleva. A 2%, když se bude platit v hotovosti. Za udržení této smlouvy v tajnosti $100,000. Jak víme, že se tato smlouva dostala mezi lid?
firma, která vyráběla loď Apollo, nezaplatila. Toto je jedna z unikátních fotografií. Takováhle je jedna opravdu z mála. Tady máme kosmickou loď Apollo a měsíc. A toto je foceno z toho lunárního modulu. Ono to totiž většinou bylo, že ten lunární modul byl tam dole a fotil se z toho Apolla. Takže toto je opravdu unikátní fotografie. V rámci své výzkumné výpravy, abych zjistil, jak nakolik je film Apollo 13 pravdivý, jsem se stavil v kosmosféře v muzeum v Kansasu, kde je přímo loď Apollo 13. A je to muzeum, kde ti filmaři toho Apollo 13 dali i některé rekvizity, takže například dvířka, nebo tam nějaké náhradní díly. Dále jsem navštívil Lovellovo planetárium v Chicagu, kam dal helmu nebo rukavice. Prostě ty věci, co měly zůstat na měsíci, no, se měly vrátit, ale měly být prozkoumány, ale jelikož jsou naprosto nepoužité, tak je dal do muzea. Dále jsem byl v budově VAB, kde se stavěla ta raketa Saturn V, na které se nakonec to Apollo 13 vzneslo do nebes. Ti, co ty rakety staví, jsou dva opravdu elitní jeřábníci. Oni se trénují například tak, že jim tam lidé dají vejce a oni mají spouštět nějaký ten stupeň, který má někdy i několik set tun, no několik tun, mají spustit tak, aby to vajíčko nešlo ani vyndat, aby se ani neroztřáplo. A nebo jim tam dají spray a oni prostě mají ten stupeň spouštět tak, aby vlastně šplíchali, ale ten spray nerozdrtili. Takže pak jsem byl ve Špejru minulý rok, kde měl přednášku Fred Hayes, živý účastník této výpravy. Říkal, že hlavní nedostatek měli papír. Protože přece jen na ten měsíc, kam, jak kolega říkal, kde si každý ušetřuje gram a každý gram stojí o strašné peníze, tak si přece nebudete brát poznámkový blok. Takže měli hrozný problém s papírem, protože oni jim nadiktovali ráno, uděláte něco. O hodinu později jim nadiktovali něco jiného, tak to zase přeškrtali. A o hodinu později se to opět měnilo. Takže říkali, že měli štěstí, že měli tušku, fixu a propisku, takže třeba tuška byla nejméně a fixa nejvíc. Takže to různě přeškrtávali a měli hrozný problém s tím, aby se jim to na ty papíry vešlo. Fred Hayes také daroval do muzeum ve Špejru tento klobouk. Člověk by si řekl úplně obyčejný slamák, ale on to není tak úplně obyčejný slamák. Ono Fred Hayes používal na svých geologických výpravách, kterých se uskutečnilo asi 30, na zkoumání různých kamenů a jezdil například na Island nebo na Havaj nebo na jiná místa, kde jsou kameny a kde se dá pozorovat. Fred Hayes byl v záložní posádce Apollo 11. Nakonec letěl v Apollo 13. A byl záloha Apollo 16 a kdyby Apollo neskončilo, tak byl velitelem Apollo 19. Tento člověk se mohl 4x projít po měsíci. Ani jednou. No, zamrzí. Děkuji za dubbing. Takováto pecka by se v této budově nemohla stát. Protože, jak jsem vám říkal, ti jeřábníci byli opravdu tak elitní, že to na sebe dosedalo asi takhle. Takže taková řecha tam opravdu být nemohla. Gene Kranz, vlastně hlavní postava toho řídícího střediska ve filmu, říkal, jednou si povídali s Fredem Hayesem, on mu říkal, a
Vždyť tam byly čtyři posádky, no byly tam čtyři týmy, které to řídili v tom středisku. No a ten Jim Krenz mu říká, no víš, kdyby v tom filmu byli úplně všichni lidi, kteří opravdu na tom programu na té lodi pracovali, tak by tam bylo lidí víc, než kolik se tam dokázalo dát do toho studia. Dále, co říkal Fred Harris, že bylo pravdivé na tom filmu, je, že jak si ten Lovell představuje, že jde po tom měsíci, že tam nahoře má na tom červeném pruhu kotu. Červený pruh je úplně normální, protože oni si různě předávali kamery a teď doma si prohlíželi to fotoalbum a teď říkali, to jsem já, ne, to jsi ty, a teď nevěděli, kdo je kdo. A tak si vždycky velitelovi dal červený pruh na jemu. Můžeme si u všech posádek všimnout, že velitel má čistý červený pruh, bez kotvy, bez jakéhokoliv znaku. Tady mu to dala ta záložní posádka, protože oni si dělali takové vtípky. On byl například u námořnictva předtím, než si dal ke kosmonautům, takže mu tam dali tu kotu jako připomenutí toho námořnictva. Oni si dělali všelijaké vtípky. Například měli na ruce takový deníček a tam se dívali a teď tam listovali a měli tam úkoly. Tady to můžeme vidět. Měli tam různé úkoly a teď tím tak listovali na tom měsíci. A najednou na straně 10 nalezli tento obrázek. Vidíš nějaké kopce nebo údolí? Ale co Fred Hayes opravdu skritizoval, no řekl, že je špatně na filmu Apollo 13, je, že ho Lovell nikdy neobjímal. Největší žijící český odborník na Apollo 13, Michal. No a tím se dostáváme do konce, už vzduch začíná být vydýchaný, Apollo se nám chýlí v konci. Nemá smysl rozebírat každou misi a každý třeba problém, nebo naopak úspěch lunárního modulu, ale ten vývoj se neměl zastavit. Lunární modul byl použitý vlastně ve dvou verzích, když je počítáme tu bezpilotní. Lehká a těžká. Lehká umožnila dvoudenní pobyt na měsíci, těžká, ta byla na Apollo 15 až 17, třídenní pobyt. Existovala spousta plánů. Augment vylepšený lunární modul, 900 kg nákladu, ne, třeba 300 nebo 400, nebo osmidenní pobyt, něco úžasného, neskutečného. Lunární modul ve dvou verzích, taxi a shelter. Taxi by byl použitý pouze pro dopravu astronautu dolů a nahoru, nic dalšího by nevezl. A prostě by přistál, by byl vypnutý, nezávisle na ně by naopak přistál vedlejší shelter kryt, ve kterém by bydleli třeba dva týdny na měsíci. MOLAB, Mobile Laboratory. Vidíte jasně, že z té horní části oddělali by se nádrže s palivem a stykovací uzelárny, což na ještě, přidali by se kola a jezdilo by se po měsíci desítky a desítky kilometrů na průzkumné výpravy. A nebo by se použila ta spodní přistávací část pro přistání velké mobilní pojízdné laboratoře. Lunární moduly taky mohly vybudovat celou základnu. Tady vidíte na těch kresbách jasně stopy té různé techniky, že tam to je patrné, kdyby se lidé nezastavili u měsíce. Lunární modul taky měl umožnit pak obsluhu té stále základny a ještě jednou technika z těch lunárních modulů v návrhu lunární základny. A nebo lunární modul mohl být použitý jako záchranné plavidlo u kosmické stanice. Tehdy existovaly obavy, co kdyby některý z kosmonautů odletěl, tak ten lunární modul by díky svým úžasným manévrovacím schopnostem pro něj mohl zaletět. Už od počátku 60. let se plánovalo, že by třeba lunární modul byl taky využit jako teleskop. Jako sluneční teleskop. Podívejte se na to. Tady je vlastně ta kabina pro posádku, přistávací stupeň a místo motoru a nádrží v tom přistávacím stupni, doplněném o panely slunečních baterií,
Bylo několik teleskopů a teď pozor, protože tenkrát samozřejmě nebyla žádná videotechnika rozumná, tak každé 3 měsíce by k tomu teleskopu přiletěla kosmická loď Apollo. Astronauti by uvnitř vyměnili kazety s filmy, staré exponované by vzali a přivezli na Zemi, nové by založili a za další 3 měsíce mělo přiletět další Apollo. Tenhle projekt byl realizovaný na stanici Skylab. Tahle ta část lunární modul je zde. Všimněte si podle těch slunečních baterií a nelétalo tam přímo Apollo, že by se spojovalo s tímhletím teleskopem. Ale astronauti dělali výstupy do otevřeného prostoru a vyměňovali kazety z filmy při práci ve skafandrech. To znamená, že lunární modul našel i jiné využití, ale zcela upřímně, protože ty plány byly veliké a velkolepé, Apollo se zastavilo, no a tohle, to použití lunárního modulu na stanici Skylab byla vlastně i labutí píseň celého programu lunárního modulu, programu legrační kosmické lodi, která létala lépe, než vypadala. Děkujeme za pozornost. K lunárnímu modulu nebo Apollo 13 asi taky, tak samozřejmě máte tu nejlepší, nebo k filmu Apollo 13, tak máte tu nejlepší možnou příležitost právě teď. Tak prosím. Dobrý večer, já bych toho nejlepšího odborníka, nebo střech jsem tu odpověď na otázku, jak moc se to vyšlo. Byl v tom filmu nějaký významný kick proti skutečnosti, nebo je to opravdu jedné zobrazení toho počina? Chceš? To se neboj, Patě, neukousne. No, v zásadě asi takhle. Ten film, já jsem to řekl na začátku, byl velmi věrný a přežil tu největší zkoušku časem. A to, co tady Michal říkal, tak to byly vlastně drobnosti, třeba které se lišily od detailu od reality, ale opravdu v rámci toho jakéhosi filmového zpracování. Byl redukován počet postav. Třeba Fred Hayes na té přednášce, co jsme byli, tak říkal, že ta mise byla strašně nudná. Oni neměli v tu chvíli žádný program a v podstatě většinu letu se nudili a koukali z okýnka a nebylo na co koukat. Ten film, kdybyste tohleto ukázali, tak samozřejmě je to nekoukatelný v kině. Takže film byl velice věrný a ty drobnosti, co tam byly nepřesné, tak byly vlastně pouze podřízené jakémusi hollywoodskému scénáři. Myslím si, že to nevybočilo z roviny umělecké licence. Rozhodně to nebylo přitažené za vlasy jako mnohé jiné filmy. Takže asi tak. Nějaký dotaz? Vzduch. Samozřejmě, pokud budete chtít, tak si s Tomášem budete moci po přednášce o tématu pohovořit, ještě třeba i případně tváří v tvář, nemusíme teď tady takhle veřejně. Takže ještě jednou, dámy a pánové, díky tobě, Tomáši, za to, že jsi přijel, za to, že jsme se tady opět mohli sejít a doufám, že se tu nevíme naposledy a že se zase někdy uvidíme. Dámy a pánové, Tomáš Přibyl a Michal Přibyl.